Dobrý den, dnes je 24. května 2025. Já bych chtěla pozdravit všechny své posluchače a chtěla bych se s nimi podělit o informaci, kterou jsem obdržela od paní Dolores Cannon tento týden při kejsovině, kterou jsme dělali spolu s kamarádkou. Paní Dolores nás upozornila, že má nějaké informace, které se týkají roku 2025 a že by byla velmi ráda, kdybych je zveřejnila. Momentálně považuji za důležité, abych zveřejnila jednu informaci, která se týká léta roku 2025. Předem bych chtěla podotknout, že je to jenom informace a nikdo neví, jestli se naplní a bude pravdivá, anebo to bude nějaká fikce. Než to sdělím, tak bych si velmi přála, tak jak už je mým zvykem, kéž by to byla fikce a nebyla to pravda. Jo? Já ovšem jenom plním úkol, který jsem dostala, nic mě to nestojí, jenom tady něco říct, proto bych chtěla upozornit. Berte si to intuitivně, tak k tomu přistupujte, já k tomu taky tak přistupuju. Netvrdím, že to bude na 100%, ale kdo je připraven, není zaskočen. Tímto heslem se řídím celý život a vždycky mi tady toto heslo pomohlo. Takže ta informace spočívá v tom, že letos by mělo být abnormálně horké léto. Měly by být obrovské teploty, až 50 stupňů Celsia. Zároveň nám bylo řečeno, že oblasti, kde my jsme zvyklí nyní, že bývá teplo, tak tam to bude opačně. Tam bude moc vody, budou tam záplavy. Prostě svět se celý převrací vzhůru nohama. Tam, kde něco doposud nebylo, najednou se to tam ukáže. Tam, kde něco bývalo, tak to zmizí. Když to řeknu úplně takovým jednoduchým laickým způsobem. Měla by zároveň mizet i spodní voda, to znamená, že jestliže mají přijít 50-stupňová vedra, pochopitelně bude nedostatek vody. Paní Dolores nás upozorňovala, aby jsme neuchovávali vodu v plastových nádobách, protože v tak šíleném horku ten plast pouští další škodlivé látky do té vody, což není dobré, čili bychom si měli zajistit skleněné nádoby. Osobně já sama jednak mám skleněné demižony, protože běžně s vodou pracuji, ale pochopitelně je jich málo, takže si jich objednám víc. To už je ale na každém z vás, jak se k tomu postavíte. Jo? Někomu je líto peněz, někomu je to jedno. Skleněný demižon se navíc vždycky může nějakým způsobem použít a já v tom třeba vidím to nejmenší, proč si to jako na to nepřipravit a nekoupit si to. Dále ta voda, která bude v těch demižonech, by se pokud možno, a bylo by to úplně nejlepší, by se měla schovat někde do chladu a hlavně do temna, aby ta voda co nejdéle vydržela. Protože údajně ta vedra mají tak tu vodu ovlivnit, že nepůjde tu vodu ani převařit. Tohle to nám řekla paní Dolores. Já pochopitelně nejsem žádný fyzik a netvrdím to tady na 100%, aby mě zas někdo nechytal nějakým způsobem za slova, ale možné je úplně všechno. Takže s tímto k tomu já přistupuju. Navíc ta voda by měla být závadná, kontaminovaná, měla by taková téct i voda z kohoutků, protože třeba města by měla být, jak kdyby, když to řeknu metaforicky, v jednom ohni. Kdo si představíte 50-stupňovou teplotu a rozpálené paneláky, tak to město to není nic příjemného v takovém městě jako vůbec zůstat, že? Nemluvě o tom, na co všechno to má ještě další vliv.
Takže tohle je věc, na kterou nás upozornila. Pak to byly ještě další věci, ale nepovažuji teďka za důležité, abych ty věci zveřejňovala. Počkáme si na to, jaké přijde léto a kéž by to léto bylo takové, jak všechny ostatní, ale co jsem se jenom podívala na nějaké zprávy, tak už teď se objevují zprávy, že léto by mělo být trošku jiné. Takže zřejmě ani lidé, kteří mají možnost se nějakým způsobem podívat, mají nějaké přístroje, tak už asi ví své. Takže nechme se překvapit, jaké to léto bude. V horkém létě ještě navíc horká hlava, no nevím. Takže držím vám pěsti, abyste to zvládli, pokud něco takového nastane a určitě, jak budu něco vědět, tak bych zase upozornila dál. Takže to je všecko, co se týká vzkazu od paní Dolores, který tady teďka předávám a děj se vůle Boží, uvidíme, jestli vody bude dost nebo málo, jestli bude v pořádku nebo bude závadná, to vlastně ukáže realita budoucích dní. Takže mějte se krásně a pokud možno klidné léto, tak vám to řeknu. Mějte se.